Za 23 dnů v Motole totální laryngektomie. Our project is unique in that we are trying to create a tailor-made synthetic voice for each user. Avšak tyto názory odmítám, stejně jako dzvoní. Ústup mulhánů v Iránu může napomoci zahraničním investicím. Inaugurace hlavy státu vrací Slovensko k normálu. If I have a problem and can't speak with my own voice, I would like my small children to still hear my voice, not a robotic one.